na chvíli vzít, když spí. Jo, no už se zbudila, když to? No jo. Hele, na něco jsi zapomněla, když jsi se zbudila. Co máš dělat, když jsi se zbudila? Já ti ho půjčím, ale nejdřív se jdi vyčurat. Honem! Vyčurat se musíš nejdřív. Honem! Ne, až se vyčuráš. Jdi se vyčurat. Ne. Ne. Poč. Honem! Nebo se počuráš. Tak je hodná. Šikovná. Hele, tak a teď ho půjčím. No on si s tebou nehraje, víš. No nechci si s tebou hrát, víš. Felinko! No, co to je, Zorinko? Podívej. No, Zorinko. Chodím, jak povídá. Zorinko. Pojď. No, pojď mnem. No, pojď. Hone. Pojď, neboj. No. Jo, to víš, jo, ta si s tebou nebude hrát. Dáme ho tam zpátky, jo? On bude spinkat, jo? Ose, oni by tě zlobili, vy. No jo, zlobili by knoflíka. No jo. No jo. No čo to tady pobíhá okolo tebe, vy? No co to okolo tebe pobíhalo? No. No co to kolem tebe vítalo, vy? Řekni. No. Zorinko! Tak, takhle se hezky sedni. No. Sedni si. Nech mu to. No ještě neštípnu. Tak už saká zubama? Ne. Mula mu vezla do krmení, víš? Padneš. Tě musím držet, jinak by si spadla. Teď mám kamaráda. Spadneš, já tě musím držet. Nemůžeš tady být sama. Fliku, co to je? To ještě menší než ty, viď?
Tak pojď. Ty mě neber mu to seno, když ty seno nejíš. Tak pojdou. Šup. A utíkej. Utíkej, onem. Ty jsi se bála o krmení, vej. Aby ti náhodou nesebrala krmení, vej. No, ty jsi se o to bál, viď? Ty jsi se o to bál, viď? Aby ti to nesebrala, no. No to by bylo strašný, no. Kdy jsi měl hlad? No jo. Máš všechno je tvoje, neboj. No a ještě mu tam zůstalo, tak je to dobrý. No já vím, že mě máš rád, no já vím. No máš mě rád. Máš mě rád. Zarínko, hele, zarí. Hele, no co to máš? No šo to mila? Počkej. To uvázala, vej. Zarínko! Hej, takhle to ne. Hele, dej to půl, no, hele. Hodná, pust. Ještě se moc hejme podle. Zarínko, pojď. Zarínko. To bych chtěla mít ještě něco venku. Na další tyči, víš, aby to byla... Zarínko. No. Dáj, pojď taky, jo. Pojď. Hele, dáj. Pojď. Pojď. Hele, netrhej to. Ty to sem. To máš na čůrání, netrhej to. Ježiši, to byl. Hele, a tohle znáš? Hele. Co to je?
tím? Co to je? Mluví se, jak jsi to tady... Dobrý. A nech to tak, jak to je. Co jsi zase vymýšlet? Zorko! Tak už to vypadalo, že se bude lehnout. Ani náhodou. Budíš jak? Zorko! Ne? Zorko! Nevím. No jo, ty jsi moja holka, vy. No jo, moja holka, vy. No ty jsi se moja holčička, vy. No jo. Tady je, vy. Schovej se před ní. Nech to tam. Nech to tam, tu buchtu. Pojď. Pojď sem, pojď. No pojď, ne. No pojď. Ne, pojď. Podej mi to. Podej mi to. Jeme, ty škodolipče. Pojď mi to. Pust! Šikovná, ale teď jsi se rozdovádila. Pust to. Pust. Zorko. Pust to. Hele, tady to je. Zorko, tamhle, hele. Nech to. Zoriko.
Tak chceš tohle? Jo, vás, neštípej. To já krev vybrzdila k sověče. Jouba, neštípej! No jo. Ty moja holka. Ty seš moja holka, fi. No jo. To si se vyblblavej. To si se vyřádila. No, to si se řádila. No, řádila si zase. Teď se pojď zase chvíli lehnout, jo? Vem si tam k sobě plyšáka, tak. Ty máš toho druhého plyšáka, kam zakopla. A míč? To je po tobou. Jo. Budeš spinkat, jo? Vypadá pomalu, že bude přestávka. Vypadá to. Takže 10-minutová přestávka, jo? Dá jo, můžeš si jít lehnout na 10 minut. Se na tebe dívá, ale se to vyčítavým pohledem. Co se to stalo? Potrvný. Ty jsi moje přece holka. No, ty jsi přece moje. No jo, moje jsi. Moje, pojď ke mně, pojď. Pojď ke mně, no pojď. Tak.